Yok, az geç oldu. Tamam. Tak vidím klopot. Si vybrat tady dále. Jdeme si teďka vybrala, ano. Tak rozbalíme. Stojíme. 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 Tak, co ty máš, vidím? Hej, já to dostávám k narozením tam. Máme takové hodné tetičky. Slonečka krásnýho. Ano. Prosím? To je baťoch. To je baťoch? To je vodítko, ne? Ty jsi jo, to je vodítko a baťoch. Aha, to je dítě. Tak to až půjdem na letiště, tak tě nestratím. No, to je paráda, to je hezký. To není takový to, to je prostě takový pěkný, milý. Unko, šaty jsem vytáhla. To tak. Se bude hodit. Šatičky jsi už vytáhla určitě na naše cestování všude. To bude na naši divokou Vivienku. Yeah. Šatečky krásný jsi dostala, podívej, ty budeš čanana. A pčáníčko. Jak mi to jde, to rozbalování? Jolie, ne. Tak, přičteme si čáníčko. Pojď, to pomáhá. To je krásný, tak mě to může třeba pojít právě. Nejša! Nejša! No to teďka ti. Emilka má stejný pránič. Hele, ona jde někam s tím kočárem, ať nezajede do toho, do bazénu. To je krásný pránič. Tak, no ano, můžeš si zkrát. Vypadá nejak. O, pardon. Tak děkujeme. Malá vysmátá úplně kočárku. Tak, teď máme tady. Vidím to. Tak trhej, trhej. No, trhej, pořádně. Já ti pomůžu, nebo chce mě někdo pomoct? Trhej si to sebe, já bych si to sama. Jo. No, to je pravda. Ona je ten věk, že si myslím, že to je její teď. Jej, já. Tady jste hlídka. Jej, no. A Vivinka teď nechce tohle. Už na to koukala. My si pamatuju, že když jsme otevírali, když jí byl taky malá jeden rok, tak jí to vůbec nezajímalo. Jí zajímalo úplně něco jiného, to nějaká hračka od psa našeho nebo něco. Tak, tady je to takhle na to, jo. Chodítko. Chodítko, ano. Na uši jsme. Sonja a William, děkujeme. Tutu. Tak, to bude co? To bude jízda. Jízda, ano. No prohlídni si to všechno. To je paráda, že? Dobrý kaci. Tak. Pojď mi dát nějakou hračku. A co je tady, Vivinko? No pak budeš mít čas si to všechno projít. Všechno. Podívej. Děkujeme. Tak, Vivinko. Ne, hadí. Ne, kartičku. No tak to ne. Je, kartička, to je. Ano, děkuji. To se schovám, jo? Tak, podívej. Vivinko. Co tam máš? Papír barevný. No jo. Papíry. Ano. A co je to mi hodně fotek, Teva? Neva. Už mi co dělat večer. Jejda. To půjdeme na písek.
že? Bábovečky dělat, ano. A co? Po druhé taky? Konvička. Já to pak rozdělám. Vylijeme. Tam bude taky celá stada. Ano, tady je na obrázku. Dobré. Které tam jsme vybaveni. Tady máš hračky. Podívej. No. Já taky nezapomínám. Tak, pojď dál, Vivík. To jsou tvoje dárečky, pojď. Tady máš, ne tam. Ona chce úplně něco jiného. Když za mnou hraje. Ženy, to tak těchný. To je rozpamovat. To už je otevřel. To už bylo otevřený. Pojď tady. Šup. Takové dárečky dostala, by to krásné, že? Krásné dostala, no. No, co tady máš? Tak tam i dětka, toto. Podívat, ale nech to vyběh, co to dostáváš, jo? Ty dárečku. Jo, tam je dárečku. Stojíme. Stojíme. Že? To se ti ujelo. Dívej se, ona stojí krásně. Jasně, no. No. To ještě nestála. Poprvé. Bez držení. Uhačí. Tak na. Uhačí. To mi kážete jako čáru, že? Je. Chceš ho tam dát? Aby pak nešel zpátky. Aby to vypít. Žabičky. Pojď se dívat. Budeme číst spolu. Děkujeme. Dáš krásnou knížku. To mi dárky teda. Kratáček na zuby, vezba, praktické. Tak, ode dneška začneme. Začnete? Jo, jo, děkujeme. Zuby. Já jsem právě si říkala, jak to mám koupit. A já jsem říkala, že jsem tátovi povězala jemný malý švýcarský, takže jeden pušík. Ty mám taky. Já mám. No vidíš, to bys čistit zobky jako maminka a tatínek. Ano. Máš šest těch zubků. Máme na tady knižničku na žičku zubků. Co zabírá? Kde? Co tam všechno je? Zač postupně. Kalička je přivezla knižku ráno v krávě. A tam to taky začíná. Postupně. Děkujeme. Zvířátka v krávě jako hromážně. Bazničky u toho. No, tak kartáček si dostala. Ano, to budeš dávat do pusy. No, přesně. Večer ti to ukážu, ano. Je, podívej. Budeš mít kapelu. Aha, vezva. Tak teď, když budeme, když budeš tam pat písniček, tak si do toho budeš takhle hrát. Takže od 3 let, to jsem ale nevěděla, ale to nevadí. To nevadí. Hlavně, že to štěrchá. Právě, no. A ten xylofon, víš? To je paráda. A Milka ráda hraje na xylofon. Teda. A ty vajíčka tam mají, oni to milují v tom baby time, že? Podívej. Tak, ještě tam máš. Tak je to hezky zabalený, že? Já jsem nevěděla, že to jsou papíry, daj do toho. Vykuněte nějaký malý. Já jsem je nemohla najít. Jejda, podívej. Budeme stavět. Hurá. No jo, to si s tatínkem pohrajeme aj. Chceš za ním do kočáru? Potřebujeme to.
No prosím, co to je? A ještě je tam dáreček. No ano. Podívej, budeš rád doma. Bublinky. A tady je druhá část k tomu dárečku. Ano, a ty kamerá, kam se plazí. Tak. Stačilo? Pojď ještě tu máš, děkujeme. Opatrně. Tak, Vivínko, pojď ještě tu máš. Pojď ještě tady máš. Pondělí, a taky tam koukali a ty dvouleté děti. A všichni. Tak, to je takový strany. Tak, budeš si hrát, jak to mi to rozbalím až doma. Jo, já jsem to ani nezabalovala teda. To si rozbalíme až doma. Budeš chodit. Už stojíš, takže už se s tím naučíš krásně, tak děkujeme. To je aj hrací, tak jestli si tam bude chtít jenom jako mačka, jo, jo, to hrát. Děkujem. Vivínko. To se obvězuje. Tady máme krtečka. Hele, už mi tam zase leze. Vivín. Potřebuje pohrát krtečku. Pojď. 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 Bublinky, vnesu bublinky. Teda, takhle se to dělá, ano, a pak už pojedeš, aby se odrážený. A víčko zůstává. Tak, no. A jenom by tam už ten tak. Tak, přelezla to. A to je ho psadlo, že ono to jako péruje, no je takové pérovací. Žmačkneš na to sedátko, víš? Je, kde je? No jo, odmala hašíš. Jo, o makovém semínku, no ano, hašíš. Děkujeme, to je. Podívám se, to je. Je, tak to je. Biočaje, bez vás. Trošku nakoupili, no, jak jsme byli v Česku, tam nějaké české. Děkujeme, ano, potřebujeme, děkujeme. Čajíčky už na zimu. Ano. Já jsem tak se ráda. To nedá hýbět, že ne, čajíčky. Pro děti moc ne, no. Jediný čaj, prej, který je pro děti, no. To se prodává. Ano, pak dětem teda. Džusy. Tady tohle. Jenom. Tak, já si tu krdělku zase vezmu semka. A pojď si ještě. Si jediný prej čaj, který je hodný pro děti. A pojď si ještě roztrhat papír. Pojď. Jako Oda má, mala taky, ty čaje málo, a když jsem třeba nemocná, tady mála, máš oči, vidí. S medem od citronem a vypilo to. A byla jsem moc ráda, že něco aj teplého do sebe. Vidí. Teda ty ta to zabalila, že nevím ani jak to. Roztrhat. Jo, jo. Teda, podívej vláček, ze dřevěný. No jo, to budeme taky skládat. Že? Putle takový dřevěný. Ano, Julinka, já se přiznám, že má vlastně ten samý doma a právě jsem říkala, že by se to líbilo chtěla, když měla rok, tak si s tím strašně vyhrála. Aha. Dodnes si s tím vyhrála. Jo, určitě, jako určitě. Hrozně, ale jo, tak jsem říkala třeba, že by to taky zaujalo. Ano, moc rád děkujeme. Určitě, no, tak až zase k nám všechny děti přijdou, až přijde toto tvoje nové, tak budete si mít u nás čím hrát. Tak, děkujeme. A ještě jeden dáleček je tady. No, nejde to, no. Na ty skavičky. Nejde to. A úplně záchvat je. Nejde to. Nejde to. Tak, teď máme ještě jeden dáleček. No jo, Vivínka našla to, co má ráda, že? Piškotky, no. Vařící soukromo. Budeme vařit doma. A knížečky. Tak začneme číst pořádně. Musíme začít číst, no. Ano. My si zatím prohlížíme, ale my začneme teďka a já začnu číst všechno. Už taky se učí zvířátka. Hodně se jí líbí s
sloni a pejsci. Vždycky, když vidí pejska, tak bav, bav, to už jakž tak spozná. Už jich tak nebojí? Ona se pejsku, těch malých ano, velkých ne. To je zajímavé. Mm-hmm. Takže moc děkujeme. Děkujeme tetičkám. Tak ano, děkujeme. Tak ano, Vivinko, správně. Děkuje.